Zdarek Lidičky, já vás zdravím u dalšího videa, jak jste viděli, zase Kutilský a blížíme se s chodbou prakticky do finále. Zbývají nám sem dát lišty, který jsme sehnali plus minus zhruba, co se nám líbila barva a vypadá to, že se docela hodí. Že to tak nějak je skoro úplně stejný, bych řekl. Nemám rád lišty. Nikdy jsem neměl rád lišty, ať jsem to dělal kdekoliv. A tady máme spousty různých možností, jak lišty dělat. Dřív se lišty jenom lepily, příšerná práce. Tady je možnost lišty přišroubovat. To znamená, normálně tady jsou předvrtané dírky, moždinky, že jo, šroubky. Jsou to lišty vlastně takový, že... Aby vám nekecal, jo? Takhle, vidíte to, asi nevidíte na tu dálku, ale jsou to lišty na kabely, jo. Takže to bude ještě velice zajímavý. Protože já poněvadž teda s tím nemám zkušenost. Nabrali jsme všechny koncovky, co jsem počítal, takže zase určitě bude chybět, když jsem to počítal já. A vlastně s tímhletím systémem jsem ještě v životě nedělal opět. Já teda podle mýho bych to nejradši normálně nalepil a fertik. Když už ty koncovky máme, tak tady ty zdi jsou rovný. Neviděl bych v tom absolutně žádný problém. Tak ještě vlastně musím vykoumat, jak se to vlastně měří a tak dál. Jak je řeza. Čím je řeza. Že je to plast, že jo. Zvaknu, já si tady takhle jako jenom vyzkouším, pohraju, tak vidím nějakou... Tady není prasklina, jo? Já nevím, jestli to tam vidíte, to je čárka od tušky. Nebo, jak to říct. Takže vygumováno, tak. Abyste si nemysleli, že jsem to přeříz, tak. Takže já si dojdu pro vercajk nějaký, najdu si gumičku do vlasů, ať jsem ji někde ztratil. A pustíme se do toho, to zase bude dílo. Takže nějaký vrcek jsem si přinesl, jo. Já se přiznám, že se mi teda opravdu do moždine, ale vůbec nechce. Takže, když je dobrá umítka, tak do ní jdou naprat ty vruty natvrdo, s tím se nebude hýbat. Vyzkoušíme, uvidíme. Když tam vruty nepůjdou, zbývají ty moždinky, anebo to přilepit. Takže já si teď budu brát, začnu asi teda z tohohle rohu a uvidíme, co z toho vyleze. No, to je otázka. Takže já v první řadě si vyzkouším, jestli vůbec mi ta lišta bude řezat. Že by byla nějak uřízla, od výroby hezky se říct nedá. A já to zkusím teda takhle pilkou. Úplně prakobyčejnou pilkou. Moc tomu nedávám. To říkám. Je to tam. Tady tu tam na zkoušku flaknem. Tak. Jo.
Super. Jo, tak už jsem nějak v obraze, jsem rád, že vruty tam jdou. A úplně si myslím, že je to dostačující. Já se asi nebudu ani převlíkat do pracovního, zůstanu takhle. A vy na to jukněte, odebíračka, sdílečka, palečky nahoru, palečky dolů, jak chcete, jak se vám video bude líbit. Jdu si pro tu šprcku a jdeme na to.
Tak lidičky, lišty hotový, počítal jsem dobře, tohle mi zbylo, odpadu bylo všeho všudy, já nevím, 8 cm, zbyl mi jeden růžek, a to jenom díky tomu, že to je v baleních po dvou. Tak a to je celý z tohohle videa, a jestli mi mějte fanfárově a úžasně, a odebírat, sdílet a psát komentíky a je to. A v příštím videu se podíváme, jak to nastěhujeme a uděláme si takový srovnání, jak to vypadalo předtím a jak to vypadá teď. Pak mi můžete napsat, že jsem to všechno skonil. Já teď musím být nějaký opatrný, já jsem musel teď zakliknout, že netočím videa pro děti na YouTube. Ale zase je to věkově neomezený, tak já musím, nesmím být prostě. No a to, jak jsem říkal, toť vše a zdůř.